Dámy a pánové, dobrý den. Dovolte mi, abych vás opět co nejsrdečněji přivítal na dalším z našich habsburských povídání. Pevně věřím, že už vás můžu označit za přátelé habsburské rodiny. A současně bych vám rád poděkoval, že našemu cyklu věnujete čas a pozornost. Máme z toho samozřejmě velikánskou radost. Co bych neměl opomenout na úvod, je skutečnost, že dnešní povídání o Franci Ferdinandovi bude zveřejněno na Facebooku a YouTube knihovny města Hradec Králové, jak už jsme zvyklí, díky koronavirové situaci. A současně bych rád předem omluvil možné technické výpadky, za které neneseme odpovědnost ani na straně knihovny, ani na straně mé. Prostě jak to zrovna vzduchem běhá, tak to prostě běhá. Přátelé, dneska bychom se měli pověnovat osobnosti Františka Ferdinanda de Este. Když se podíváte na tu tvář, kterou vidíte teď před sebou, tak ta tvář je skutečně nevlídná. František Ferdinand nebyl příliš veselé nátury a navíc je v našem historickém víceméně negativně jako ten papaláš habsburský, který zavinil první světovou válku. Všichni si vzpomeneme jistě na Švejka, zabili jste nám Ferdinanda, tady máte přes dešku. Já bych ale strašně rád dneska tohoto člověka představil v trošku jiném světle. Pokud by se mi povedlo vás přesvědčit, že i v něm byl kus upřímný a čistý duše, tak to naše dnešní povídání nebylo zbytečné. A pokud by se mi povedlo navíc připomenout, anebo možná i pro někoho ozřejmit jeho snahy, pokud jde o možné, o možný vývoj v rakouských zemích, a tedy i v zemích českých, tak to bude možná pro leckoho překvapující a inspirující. On to byl totiž člověk, který měl celou řadu vizí, na těch vizích dokázal velmi usilovně a poctivě pracovat, a kdyby byl dostal příležitost, tak by se možná osudy Rakouska, a tedy i Čech, vyvíjely poněkud jinak. Dnešní povídání se jmenuje Nenaplněné ambice. Jak uvidíte, ten člověk dlouhá léta, bezmála 20 let, až do roku 1914, do své tragické smrti v Sarajevu, čekal na to, že dostane příležitost k vládě, protože byl jednoznačně na řadě, pokud by šlo o následnictví po Franci Josefovi. Osud tomu chtěl jinak a já doufám, že se dneska s Francem Ferdinandem tu hodinku 10 nebudeme nudit. Pojďme na to. Přátelé, tady na těch zobrazeních vidíte rodiče France Ferdinanda. Vlevo arcivévodu Karla Ludvíka, vpravo princeznu Marii Anunciátu, jeho matku. Nejdříve k tatínkovi. Arcivévoda Karel Ludvík byl jedním z mladších bratrů císaře Františka Josefa. Jako takový po smrti korunního prince a po smrti staršího z bratrů Maximiliána byl jaksi adeptem na nástupnictví trůnu. To ale v tuto chvíli není důležité. V tuto chvíli je důležité, jakým člověkem tatínek France Ferdinanda byl. Karel Ludvík byl člověk slušný, dobrácký, bez ambic. Miloval venkov, přírodu a cestování a pamatujme si o něm, ještě se k tomu vrátíme, byl také bigotně zbožný. Měl 3 manželky, celkem 6 potomků. A France Ferdinanda měl s již zmiňovanou princeznou Marií Anunciátou Bourbonskou. Karel Ludvík jako privilegovaný člen habsburské rodiny samozřejmě vlastnil několik nemovitostí, to znamená rodina, včetně malého France Ferdinanda, pobývala jednak ve Vídni, kde měli svoji rezidenci, a jednak potom na zámcích Wartholz a Arztetten, tedy na venkovských sídlech, která především Karel Ludvík a jeho rodina milovali. Zapamatujme si prosím zámek Arztetten, už ještě o něm uslyšíme. Říkalo se mu výstavní arcivévoda, protože on sice byl krátce místodržícím i v Tyrolích a rodina ho zpočátku pověřovala nejrůznějšími reprezentativními nebo reprezentačními a diplomatickými povinnostmi, ale nakonec to skončilo u té reprezentace, takže si vysloužil přezdívku výstavní arcivévoda. Svoje děti miloval,
jak uvidíme, pečoval o ně, dbal o jejich výchovu a měl vždycky na mysli především jejich prospěch a jejich spokojenost, takže je nijak výchovně nepřetěžoval. Pojďme se teď podívat krátce na maminku. Princezna Marie Anunciáta Bourbonská byla druhým manželem arcivévody Karla Ludvíka. Byla to dcera krále obojí Sicílie Ferdinanda II. A ta dáma byla do jisté míry k arcivévodovi Karlu Ludvíkovi jako voda k ohni. Byla chladná, nevlídná, mlčenlivá a ctižádostivá. Navíc, a to je silná charakteristika její osoby, celý život bojovala se souchotinami, tedy z TBC, takže po opakovaných porodech velice brzy zemřela. Zmíníme ještě, že to byla dcera krále Bomby, neboli krále obojí Sicílie Ferdinanda II. A dá se o ní říct, že bombardovala dětmi trůn. Posuďte sami, Ferdinand se narodil v roce 1863, jeho bratr Otto, pozdější krásný Otto, roku 1895, další bratr Ferdinand Karel s odstupem 1868, potom měli ještě Markétu Žofy, ale ta zemřela. Takže to jsou rodiče France Ferdinanda, to jsou východiska jeho dětství a raného mládí. Zmínili jsme už, že maminka, legitimní matka France Ferdinanda, Marie Anunciáta, zemřela mladá na souchotiny TBC. Arcivévoda Karel Ludvík si záhy pořídil další partnerku životní a musíme říct, že vybral výborně. Ačkoliv právoplatnou matkou byla už zmiňovaná Marie Anunciáta, tak za svoji legitimní, nebo respektive za svoji skutečnou matku považoval Franz Ferdinand po celý svůj život tuhletu dámu, tedy infantku Marie Terezii z Braganzy, nebo chcete-li Marie Terezii portugalskou. Tato v úvozovkách macecha se velice rychle stala milovanou maminkou, jak ještě uvidíte. Tato dáma měla za sebou pohnutý osud. Byla to dcera portugalského exkrále Miguela. Rodina musela před Napoleonem prchnout do Německa a Marie Teresa z Braganzy vyrůstala v německém exilu v podmínkách poměrně skromných a musela v těchto podmínkách pečovat, vařit, urovnávat spory v široké rodině. Takže se z ní posléze stala skutečně mimořádná a skvělá bytost. Byla to pracovitá, obětavá a spravedlivá dáma, vybavená vrozeným realismem, skutečný pedagog, psycholog a v mnoha případech i terapeut. Děti ji milovali, ona milovala je, to ještě uvidíme, a Franz Ferdinand jí po celý svůj život tituloval v dopisech Milá maminka. Takže Marie Teresa z Braganzy, macecha France Ferdinanda, vnímaná však jako skutečná milující matka. Franci Ferdinandovi se k jeho nelibosti v rodině přezdívalo suchý Kryšpínek. Pojďme se ještě podívat v rychlosti na sourozence. Už jsme je zmiňovali, budeme se bavit především o bratrech, tedy o Otovi a o Ferdinandu Karlovi. Měli bychom zdůraznit, že všichni byli po matce slabí na plíce, všichni měli sklon opakovaně a chronicky marodit, takže i výchova se tomuto faktu podřizovala. Tatínek arcivévoda Karel Ludvík dal jasnou instrukci, hlavně kluky nepřepínat. To znamená, měli v tomto smyslu veliký štěstí, protože nebyli vystaveni tomu děsivému habsburskému výchovnému drillu, který, jak už víme, trval 14-16 hodin denně, takže kluci to měli trošku jednodušší v tomto smyslu, protože na ně byly neustále brány tyto zdravotní ohledy. Takže vychovatelem v rodině byl jmenován laskavý a hodný hrabě Regenfeld a ten skutečně dle přání tatínka chlapce nijak nepřepínal. Měli bychom ještě zmínit, že Franci jako nejstarší, tedy Franz Ferdinand, byl v rodině trošku za černou ovečku, respektive
řekněme rovnou, že jeho mladší bratr Otto byl miláčkem rodiny, neustále rozzářený, rozesmátý, laskavý, přívětivý. Franz Ferdinand byl v tomto smyslu v mnoha ohledech jeho přesným opakem, ale Marie Teresa z Braganzy, která tedy adoptivní matka, která si tuhletu disproporci uvědomovala, tak cíleně Franciho protěžovala. Pojďme se konec konců podívat na autentický texty, které jsou spojeny s tím, o čem si tady povídáme. Nejprve z korespondence hraběte Degenfelda, tedy vychovatele France Ferdinanda a jeho sourozenců. Hrabě Koret mi také píše, že jste většinou hodný. Mám z toho opravdu radost a jsem přesvědčen, že v jeho příštím dopise bude stát, že jste vždycky hodný. Takže vidíte, že přístupy výchovní byly skutečně velice laskavý. Franz Ferdinand, stejně jako mnoho jiných habsburských potomků, kteří byli vystaveni edukaci v tom smyslu, jak jsme o ní hovořili, samozřejmě svoji výchovu hodnotil značně skepticky. Pojďme se na to podívat. Od rána do noci, hodinu za hodinou, jsme se učili jedno přes druhé, sotva jsme se občas mezi dvěma vyučovacími hodinami mohli jít projít, a to nás hofmistr vodil za ruku. Tak se stalo, že jsme se učili všechno a nevíme nic pořádného. Vidíte, přátelé, že skepse studentů tehdejších a dnešních je velice podobná. Rok 1875, důležitý rok. V tomhletom roce je Franci Ferdinandovi 12 let. A v Modeně umírá vévoda František V. Este z bučního habsburského rodu. Tehle ten rod vybíral nejvyšší daně v Evropě a nashromáždil za léta své vlády, než tedy vymřel po meči, nesmírné bohatství. A František V. Este, když jako poslední žijící současník přemýšlel o tom, jak s tím obrovským majetkem naloží, tak se celkem správně a určitě i vypočítavě rozhodl, že toto obrovské jmění věnuje jako dědictví synovci císaře, tedy Franci Ferdinandovi. A to se také stalo. Franz Ferdinand tedy ve 12 letech získává obrovský, neskutečný mění a stává se doslova Rothschildem mezi Habsburky. Posuďte sami. Rodině Este patří paláce v Římě, v Benátkách, v Modeně, samozřejmě ve Vídni. Dále rod disponuje obrovskými rozlohami a statky v Bavorsku, v Uhrách i v Čechách. Například chlum u Třeboně, kde bude Franz Ferdinand v budoucnu trávit hodně času, je také součástí tohoto estenského dědictví. Dále dědí Franz Ferdinand, kromě nemovitostí, rozsáhlý a nesmírně cenný estenský umělecký sbírky. Současně hotovost 8 milionů zlatých s ročním výnosem 400 tisíc zlatých. Takže jak vidíte, na 12-letýho kloučka je toho poměrně dost. Opakuju, stává se Rothschildem mezi Habsburky ve 12 letech, to vše v roce 1875. Ten snímek, který uvádím, zobrazuje jeden ze sídelních zámků rodu Este v Modeně. Vidíte, že jenom ten zámek představuje obrovskou hodnotu a co jich bylo. V 15 letech se Franz Ferdinand vydává jako, dá se říct, mnoho jeho habsburských vrstevníků na předem určenou vojenskou dráhu a začíná jeho posléze velice úspěšná vojenská kariéra. V 15 letech, tedy roku 1878, se stává poručíkem v privátu, na snímku ho vidíte s tatínkem arcivévodou Karlem Ludvíkem a současně si všimněte, že z této domácí hry na válku neměl žádnou radost a vztekal se. Nelíbilo se mu, že je takovým způsobem chráněn a šanován. Nicméně už v 19 letech, o 4 roky později, se dočkal a byl jmenován nadporučíkem v Briku.
Jeho skutečná vojenská kariéra se ovšem rozjíždí až v roce 1883, kdy nastupuje v hodnosti nadporučíka ve věku 20 let do Enže, do vojenské posádky v Enži. V Enži stráví následujících 5 let a bude to nádherná fešácká vojna, na kterou bude Franz Ferdinand potom celý život vzpomínat. Ono, aby ne, jako protekční habsburský synek samozřejmě měl samý extrabusty. Žádný kamašový služby, žádný vojenský hry, jak se tehdy říkalo vojenském cvičení, nic takového. Pěkně v privátku s pucflekem, častý dovolenky a opušťáky, jak jen si to protekční synkové dokážou vždycky a za každých okolností zařídit. Takže fešácká vojna v Enži byla takovým světlým okamžikem, světlým obdobím v životě France Ferdinanda. Já se domnívám, že je to vidět i z těch zobrazení, které máte před očima. To, že byl Franz Ferdinand po léta svého vojančení v Enži víc mimo posádku než v kasárnách, už jsem zmínil a nezůstalo to bez povšimnutí. Tím, kdo upozornil France na to, že příliš časté dovolenky a opušťáky nevidí Vídeň, tedy císař František Josef Ráda, to píše Francimu jeho dobrý a věrný přítel, korunní princ Rudolf. Upozornění zní následovně. Milý Franci, považuji za svou povinnost tě jako svého přítele upozornit, že ve zdejších, myslí se vídeňských, vysokých vojenských kruzích, bohužel nejvyšších, se zvedá odpor proti tvým četným dovoleným a častým návštěvám Vídně. Mohu ti jen poradit, abys byl opatrný. Císař je dost nazlobený. Takže vidíte, že Franz Ferdinand a jeho přítel, tehdy ještě žijící korunní princ Rudolf, si vzájemně dokázali vyhovět a je to až úsměvný, jakým způsobem korunní princ varuje svého přítele před nelibostí císařovou. Rok 1887, Franz Ferdinand ještě slouží v Enži, to znamená je mu 24 let a ve 24 letech už jako nesmírně bohatý mladý muž zakupuje zámek Konopiště. Současně se nechává z Enže přeložit roku 1889 do Prahy v hodnosti majora, jak ještě uvidíme, aby to měl na Konopiště a na další svoje državy, především již zmíněný chlum u Třeboně, blízko. Takže Konopiště zakoupil v tomhletom roce 1887 a i hned zahájil rozsáhlý přestavby a rekonstrukce, a to jak v interiérech, tak v exteriérech zámku. Nechává zřizovat anglický park, nádhernou růžovou zahradu, umisťuje sem část estenských sbírek a hlavně zamýšlí z Konopiště do budoucna, protože předpokládá, že by jednoho dne mohl usednout na císařský trůn, předpokládá udělat z Konopiště druhou císařskou rezidenci. Přátelé, kdyby se to stalo, potom by existoval Hofburg a vedle něj Konopiště. Mohlo by to pro Čechy mít poměrně zajímavý konsekvence, ale, jak víme, nestalo se. Traduje se, že speciálně od toho roku 1889, kdy Franz Ferdinand nastoupil v hodnosti majora do Prahy, jeho cesty mezi Konopištěm a Prahou, respektive mezi Chlumem u Třeboně a Prahou, byly prakticky na denním pořádku. Takže zase v kasínu úplně moc nepobýval, asi ani v Praze. Roku 1889 přišla zásadní zpráva, tragická zpráva, a sice umírá věrný přítel a spojenec France Ferdinanda, korunní princ Rudolf. O okolnostech smrti korunního prince už jsme hovořili. Tady připomeňme, že v Rudolfovi ztrácí Franz Ferdinand spojence a
přijde člověka, který ho dokázal určitým způsobem chránit i u dvora, takže je to rozhodně citelná a velice nepříjemná ztráta pro France Ferdinanda. Současně ale si zapamatujme ještě rok 1889 jako rok, kdy se Franz Ferdinand poprvé setkává se svojí obrovskou celoživotní láskou, budoucí hraběnkou Žofí Chodkovou. Rok 1892, respektive 1893. Franzi Ferdinandovi, jak mu v rodině přezdívali, je 30 let. V této době je jeho vojenská kariéra, nebo pokračuje jeho vojenská kariéra tím, že je pozicí, nebo respektive, že v hodnosti generálmajora slouží oficiálně v Šoproni, to je tedy mezi lety 1890 až 1892. A v roce 1893 slaví třicetiny. Franz Ferdinand měl velkou vášeň pro cestování a poznávání cizích krajů a cizích nebo pro cestování a tak dále. Takže si ke třicetinám chtěl udělit jako dáreček cestu kolem světa, kterou dlouho plánoval. Císař Franz Josef, který musel tuto cestu samozřejmě jako hlava rodiny povolit, dlouho vzdoroval, ale nakonec se u císaře přimluvila Sisi, mimo jiné s argumentem, že Franz Ferdinand, který celý svůj život chronicky klempíroval s tou slabostí na plíce, že by mohl na této cestě jaksi vyzdravět a na čerstvém mořském povětří, že by se jeho stav a stav jeho plic především mohl zlepšit. Čili cesta měla pomoci oficiálně, a tak to bylo předloženo císaři, s léčbou chatrného zdraví, ale jak uvidíme, nepomohla. Vzhledem k tomu, že se přimlouvala Sisi, tak nakonec císař povolil, dokonce Franzi Ferdinandovi na cestu udělil nebo poskytl ten v té době nový klounový křížník císařovna Alžběta, který vidíte v levé části snímku. Cesta kolem světa znamenala vlastně cestu kolem Afriky, cestu do Asie, cestu do Austrálie, Japonska, především do Spojených států, které, jak ještě uvidíme, byly Franzi Ferdinandovi silnou inspirací. Zmiňovali jsme, že záměrem cesty, alespoň tím oficiálním záměrem, který byl předložen císaři Františku Josefovi, byla léčba chatrného Francova zdraví. Ovšem po návratu z cesty kolem světa nebylo zdraví o nic lepší, spíše naopak. Takže dva roky po tom, co se z cest vrátil, byl Franz Ferdinand svěřen do péče nového osobního lékaře. Stalo se roku 1895 a toho člověka, který doslova zachránil Franzi Ferdinandovi život, vidíte vpravo, jedná se o doktora Viktora Eisenmengera. Tento pán, tento lékař objevil ve spůtu France Ferdinanda po opakovaných vyšetřeních záplavu tuberkulózních bacilů, okamžitě poznal, kolik uhodilo, a navrhl léčbu ve specializovaném sanatoriu. To Franz Ferdinand odmítl, nicméně po dlouhém přesvědčování se uvolil přistoupit na opakované léčebné pobyty pod přísným dozorem svého ošetřujícího lékaře. Jak řekli, tak udělali. To znamená, Franz Ferdinand v doprovodu Eisenmengera začal objíždět jaksi lokace v Evropě, které mohly přispět k léčbě, to znamená Jižní Tyroly, Dalmácii, Francouzskou riviéru, Švýcary, taky se ocitli v Egyptě a tak dále. Takže probíhala neustálá léčba tímto způsobem opakovaných léčebných pobytů. Zmiňme ještě pod čarou, jsme v roce 1895 a jak víme, Franz Ferdinand se svojí láskou Chodkovou potkal v roce 1889. Takže zmiňme, že pan doktor Eisenmenger jako pozorný diagnostik si všiml, že zdravotní stav jeho pacienta mimo jiné souvisí s doručenou poštou. Pokud v doručené poště byl dopis od hraběnky, arcivé voda rozkvetl. Pokud ne, muselo se léčit víc.
Konec konců, pojďme se zase podívat na autentické záznamy v textech. Nejprve, jak popisuje situaci pan doktor Eisenmenger. Arcivévoda celý den ležel venku, četl, psal dopisy a vzduchovkou s úžasnou přesností sestřeloval z modřínu vzdáleného asi 30 kroků malé větvičky, takže nakonec strom vypadal, jako kdyby ho zahradník ostříhal. A ještě z úvah našeho France Ferdinanda. Když našinec někoho miluje, vždycky se v rodokmenu najde nějaká maličkost, která manželství znemožní. A tak došlo k tomu, že u nás jsou muž a žena spolu 20násobně zpříznění. Výsledkem je skutečnost, že polovina našich dětí jsou blbové a epileptici. Takže vidíte, že hodnocení poměrů ve vlastním rodu bylo na straně France Ferdinanda poměrně skeptické. Nicméně v těchto letech probíhá, znova opakuju, intenzivní léčba pod přísným dozorem pana doktora Eisenmengera a tato léčba zachrání, jak uvidíme, Franci Ferdinandovi život. Zmiňoval jsem už, že jednou z lokalit, kam zajížděli nebo kam zajeli v rámci rekonvalescence a léčby, byl i Egypt. A ta cesta do Egypta v roce 1896 se po stránce zdravotního stavu France Ferdinanda ukázala jako zásadní. Potom, co za dvojicí arcivévody a jeho dvorního lékaře přijíždí rodina, tak se prudce zlepšuje zdravotní stav France Ferdinanda a toto zlepšení už bude trvalé. Vzpomeňme ještě, že v roce 1896 po příjezdu rodiny do Egypta se tatínkovi France Ferdinanda, tedy arcivévodovi Karlovi Ludvíkovi, hrubě nevyplatila jeho bigotní zbožnost, protože se napil vody z Jordánu a zemřel do několika dní na tyfus. Tím, že arcivévoda Karel Ludvík, tatínek France Ferdinanda, umírá tímto způsobem na tyfus, se definitivně a zcela jasně otvírá Franci Ferdinandovi cesta k nástupnictví, protože Karel Ludvík je po smrti a Franz Ferdinand je díky situaci prvním, kdo je na řadě k převzetí trůnu. Zmiňme ještě, že ten fakt, že Franz Ferdinand je v této době v Egyptě, znamená i to, že ve Vídni čelí určitým způsobem domácí reakci, protože Vídeň, která si není jistá jeho zdravotním stavem, začíná uvažovat i o tom, že by se mohlo měnit nástupnictví, pokud by Franz Ferdinand nemohl ze zdravotních důvodů nastoupit na trůn, čili začínají se ve Vídni jaksi vířit nejrůznější intriky a Franz Ferdinand, ke kterému se ty informace zprostředkovaně dostávají, z toho samozřejmě nemá žádnou radost. Konkrétně v této souvislosti dochází k tomu, že v roce 1896, v době, kdy je Franz Ferdinand v Egyptě, tak císař pověřuje bratra Otu, kterého vidíte na tomto snímku, krásného Otu, vyřizováním milostí, což je ve Vídni vnímáno jako skutečnost, která předurčuje Otu k nástupu na trůn. Tuhletu partii ještě podporuje minister zahraničí Goluchovský, což je právě ten člověk, který navrhuje císaři změnu následnické posloupnosti s ohledem na zdravotní stav staršího z bratrů, France Ferdinanda. A dodejme ještě, že minister zahraničí Goluchovský si tímto krokem vyslouží značnou nelibost ze strany France Ferdinanda. O to, když se ještě kratičce zmíníme o bratrovi, neměl z tohoto povznesení vůbec žádnou radost. O to nebyl člověk, který by měl jakékoliv vladařské ambice, o to byl člověk, který si chtěl a mocně taky užíval života, což ho stálo život. A byl z této situace upřímně nešťastný, bratrovi to opakovaně psal, takže Franz Ferdinand neměl důvod zlobit se na bratra, ale určitě měl mnoho důvodů zlobit se na intrikánské
poměry kolem trůnu ve Vídni. Dokončíme ještě, že krásný Otto, o 2 roky mladší bratr France Ferdinanda, zemřel přesně za 10 let od tohoto okamžiku, tedy od roku 1896 v roce 1906 na syfilis. Ona, ta situace mezi bratry, tady vidíte France Ferdinanda vlevo, krásný Otto vpravo, Ferdinand Karel. Ta situace mezi bratry nikdy v rodině nebyla jednoduchá, už jsem to zmínil. Otto byl miláčkem, rozmazlovaným, roztomilým dětskem. Franz Ferdinand byl vždycky ten zachmuřený, ten problémový. Tuto situaci, jak jsme už zmiňovali, vyvažovala maminka Marie Teresa z Braganzy. Ale ta realita byla taková, že Otto byl miláčkem žen, navazoval jednoduše kontakty, byl fantastický šermíř, byl to fantastický jezdec. A Franz Ferdinand, přestože měl oba bratry rád, tak na Otu měl důvod přece jen často žárlit. Speciálně v situaci, kdy potom se s Otou začalo neprávem počítat jako s možným nástupcem, přestože tato role připadala jednoznačně Franzi Ferdinandovi. Konec konců i sám císař měl v roce 1897, po té, co se dozvěděl, jakým způsobem synovec vnímá situaci ve Vídni, potřebu se k tomu vyjádřit a udělal to těmito slovy. To, že jsi po otcově smrti nemohl zaujmout místo, které ti náleží, způsobila tvoje nemoc. Jakmile budeš úplně v pořádku, což jak doufám, bude již brzy, samozřejmě převezmeš svá práva, ale i povinnosti náležející tvému postavení. Jsme v roce 1897, to je poslední rok léčby France Ferdinanda, té intenzivní léčby pod dohledem doktora Eisenmengera. V roce 1898, tedy v 35 letech, je potom Franz Ferdinand oficiálně uznán zdravým. Tak. Přátelé, takže jsme v situaci, kdy Franzi Ferdinandovi je 35 let, je oficiálně zdrav. A pojďme se teď podívat na jeho privátní život. Už víme, že v roce smrti prince, korunního prince, tedy v roce 1889, potkává poprvé tuto dámu. Hraběnku Žofii Chodkovou z Chodkova a Vojnína. Tam ještě ten vztah nezačal, ale víme, že v tom roce se ti dva poprvé setkali. Hraběnka Žofie Chodková byla dcerou hraběte Bohuslava Chodka, místodržícího v Čechách, vynikajícího diplomata. Pocházela tedy ze šlechtického rodu, to je stará česká šlechta Chodkové, ale byl to rod vždy nepanující a poměrně nemajetný. Žofie měla kvalitní vzdělání, jako osobnost to byla dáma zbožná, skromná, pracovitá, ale také ambiciózní, lakotná a nepříjemně panovačná. Současně ale zmiňme, že jako matka a manželka fungovala vždycky naprosto perfektně a projevovala se jako žena milující a obětavá. Pokud se ti dva poprvé setkali v roce 1889, potom začátek vztahu se datuje do roku 1894, což také vysvětluje, proč v roce 1895 mohl pan doktor Viktor Eisenmenger registrovat změny v pacientově zdravotním stavu s ohledem na došlou korespondenci, jak už jsme o tom mluvili. Problém byl v tom, že pokud se Franz Ferdinand nebo kdokoliv na pozici očekávaného nástupníka trůnu chtěl oženit, tak to, jak už jsme pochopili z předchozích povídání, nikdy nebylo jednoduché a habsburská rodina byla v tomto smyslu vždycky nesmírně vybíravá a nesmírně přísná. V době, o které hovoříme, už existoval tajný císařský rodinný statut, který vydal císař Ferdinand Dobrotivý v roce 1839 a který zněl následovně. Žádný princ a žádná princezna z našeho císařského rodu nesmí uzavřít sňatek bez svolení úřadující hlavy rodiny. Manželství na levou ruku, neboli takzvaná morganatická manželství,
mohou být v našem císařském rodě platně uzavřena rovněž pouze se svolením úřadující hlavy rodu. Tehle ten paragraf 15 byl v roce 1900 ještě zostřen seznamem rodin a světe div se, rodina Chodkova na tomto seznamu chyběla. Takže cesta ke sňatku mezi Francem Ferdinandem a hraběnkou Žofií Chodkovou rozhodně nebyla vůbec jednoduchá. V těchto letech je Franci pobytem ve Vídni, je jako zdravý následník trůnu plně k dispozici císařskému rozkazu, to znamená, počítá se s ním jako s oficiálním nástupcem císaře a potřebuje mít svoji lásku Žofii někde blízko, aby mohl pravidelně tuto dámu navštěvovat, ale současně ne úplně blízko ve Vídni, aby nevzbudil nežádoucí pozornost. Takže zařídil Žofii místo dvorní dámy u arcivévodkyně Isabely de Croix v Prešpurku, dnešní Bratislavě. Isabela byla nepříjemná a náročná zaměstnavatelka a Franz Ferdinand svými častými návštěvami v Prešpurku u ní vzbudil mylný dojem, že sem dojíždí za dcerou arcivévodkyně Isabely de Croix, za Marií Kristýnou. Proto tyto návštěvy tolerovala a vlastně i podporovala. O to horší muselo být její překvapení, když jednoho rána nalezla v koupelně kapesní hodinky, který tam Franz Ferdinand zapomněl, otevřela je a zjistila, že součástí těchto hodinek je portrétní miniatura nikoli její dcery Marie Kristýny, ale Žofie Chodkové. Okamžitě Žofii vyhodila a jela do Vídně stěžovat si císaři, jakým způsobem nevhodným se arcivévoda Franz Ferdinand chová. Nezapomeňme, prosím, že jsme v roce 1898, tedy v roce, kdy umírá tragicky arcivévodkyně Sisi, Alžběta, manželka France Josefa. A Franz Josef má tedy toho léta úplně jiné starosti, než řešit milostný propletence svého synovce France Ferdinanda. Takže celou situaci řeší diplomaticky tím, že Franci Ferdinandovi dá, pokud jde o vztah s Žofií Chodkovou, rok na rozmyšlenou. Inu, když se má ženit následník, není to žádná legrace. Jak hodnotí situaci Franz Ferdinand v korespondenci? Měl jsem jeden rok zkoumat, zda nechci třeba jen zvážně podniknout něco, čeho bych pak celý život litoval. Rozvažoval jsem o sobě, ale oni jí zatím chtěli přimět, aby ode mě ustoupila. Naléhali na její srdce a svědomí. To bylo proti dohodě. Ti oni, které tady Franz Ferdinand jmenuje, to byla Žofiina rodina, císařská rodina, sám císař. Žofii vyhrožovali papežem, císařem, peklem, aby se vzdala svojí lásky. A nutno říct, že Žofie chudák už byla v určitým okamžiku taky nalomená. Ale pár všechno tohleto naléhání a tehle ten tlak nakonec ustál a prosadil si svou. Tím, kdo nesmírně pomohl té situaci, byl doktor Vladimír Beck, přítel France Ferdinanda a jeho bývalý učitel práva. A tomuhle tomu člověku mohou tito dva děkovat za to, že zprůchodnil řešení v podobě mesaliančního, nebo chcete-li morganatického sňatku a umožnil tak, aby tito dva, alespoň po tu dobu, která jim byla vymezena, žili úžasně spokojený a šťastný život. A opět z dopisu France Ferdinanda císaři Františku Josefovi. Mohu znovu prohlásit, že přání oženit se s hraběnkou není plodem nálady, nýbrž vyústěním hluboké náklonosti, dlouholetých zkoušek a utrpení. Manželství s hraběnkou je jediný prostředek, jak ze mě na celý život učinit to, čím chci být. Muže oddaného svému povolání a šťastného člověka. Přátelé, co k tomu dodat? Snaha, trpělivost a vytrvalost se nakonec vyplatily. Ovšem předtím, než dal císař svolení k tomuto z jeho pohledu sňatku na levou ruku,
tak tomuto faktu musel předcházet takzvaný renunciační akt. To znamená formální postup, kterým se arcivévoda Franz Ferdinand vzdává nároku své rodiny na trůn. Nikoli tedy nároku svého, jeho role nástupníka se nemění, ale pro ni, myšleno Žofii, a děti vzešlé z tohoto spojení, je trůn nadále zapovězen. To bylo podstatou vlastně pro Franze Ferdinanda ponižujícího renunciačního aktu, který musel tedy absolvovat dne 28. června 1900. Jakmile ovšem renunciace proběhla, byla cesta ke svatbě s milovanou Žofií definitivně otevřena. Připomínám datum 28. červen 1900. Císařské Budiš. Už 1. července, jak vidíte, Franz Ferdinand a Žofie opravdu na nic nečekají, okamžitě využívají toho, že se jim otvírá cesta k manželství a hned 1. července roku 1900 se v Zákupech v Čechách koná slavná svatba Franze Ferdinanda a jeho milované hraběnky Žofie Chodkové. Proč v Zákupech v Čechách? Zákupy v Čechách, zámeček, rozkošný zámeček v Zákupech se stál vdovským sídlem Marie Terezy z Braganzy po smrti arcivévody Karla Ludvíka. Ta svatba v Zákupech, kterou tady vidíte na zobrazení, byla jednoduchá, neokázalá, ale přesto dle svědků nádherná. Ona měla na sobě bílé atlasové šaty, on dala uniformu generála jezdectva, měli údajně oči jen pro sebe a byl na ně krásný pohled. Pochopitelně z habsburské rodiny se morganatického sňatku nikdo účastnit nemohl. Bylo to zapovězeno přímo císařem Francem Josefem. Nicméně císař poslal přece jenom svatební dar. Svatebním darem pro Žofii bylo povýšení do dědičného šlechtického stavu se jménem Hohenberg a predikátem knížecí milost. Takže z hraběnky Žofie Chodkové se sňatkem ze dne na den stává kněžna von Hohenbergová, která musí být nadále oslovována jako knížecí milost. No a kam jinam, přátelé, by novomanželé, šťastní novomanželé, kteří si tolik vytrpěli, než se mohli skutečně vzít a oficiálně posvětit svůj vztah, kam jinam by odjeli na svatební cestu, než na milovaný konopiště. Tady vidíte snímky z konopiště a musíme zmínit, že oba byli nesmírně spokojení a za své štěstí děkovali především komu? Milované mamince, tedy Marii Tereze z Braganzy. Konec konců, podívejme se sami. Milovaná maminko, oba jsme nevýslovně šťastní a za to štěstí vděčíme v prvé řadě tobě. Kde bychom dneska byli, kdyby se s nás tak ušlechtile a dojemně neujala? Také o tobě stále mluvíme a náš vděk nezná mezí. No, a jestliže ti dva neotáleli se svatbou, tak neotáleli ani s ničím dalším. A jestliže svatba proběhla roku 1900, potom Žofinka jako nejstarší z dětí se narodila roku 1901, Max jako druhý v řadě roku 1902 a Ernst s ročním odstupem potom v roce 1904. Řekněme rovnou, že Franz Ferdinand a Žofie Chodková byli pravděpodobně jedním z nejšťastnějších, ne-li naprosto nejšťastnějším párem habsburské dynastie. Byli to milující, nadšení a obětaví rodiče, měli jedny z nejvychovanějších dětí v habsburské rodině, děti, které nepodléhali žádným prominentním manýrům, který si hráli s jednoduchýma hračkama a byli vychovávaní tak, jak dítě má být vychovávaný, aby vyrostlo ve šťastného a spokojeného člověka. Konec konců vidíte sami v titulku, jakým způsobem svoje děti hodnotil šťastný otec Franz Ferdinand. Pinky je k sežrání roztomilá, Max je chytrý, skvělý kluk a Ernst je hodný a bude krasavec. A opět si připomeňme pár slov z autentických dopisů. Maminko, ani nevíš, jak jsem se svými blízkými šťastný
a jak ani nemohu dostatečně děkovat milému Pánu Bohu za všechno své štěstí. Nejchytřejší, co jsem kdy v životě udělal, bylo, že jsem se oženil se svou Žofií. Je pro mě vším. Ženou, rádkyní, lékařem, kamarádem. Jedním slovem je celé moje štěstí. A naše děti. Jsou moje radost a hrdost. Celý den u nich sedím a obdivuji je, protože je mám tak moc rád. A ty večery doma. Kouřím doutník, Žofy plete, děti se kolem batolí, schazují všechno ze stolu. Je to nádherné a útulné. Vida, jak nádherně dokáže Franz Ferdinand psát o lidech, který miluje, že? A on skutečně tu domácí pohodu miloval. Přátelé, jen tak pro představu. Snídaní si nechával servírovat do dětského pokoje, aby mohl pozorovat při jídle, jak si jeho děti hrajou. Miloval a často si dával míchaný vajíčka, respektive vajíčka na mléko a čaj, takže jednoduše. Jinak rodinu opouštěl jen, když musel. Svačiny musel mít z domova od Žofinky. To jako muselo být. A pokud se zeptáte na jeho oblíbený jídla, tak vězte, že jako většina Habsburků vařená hovězí špička, to musí být. A u France Ferdinanda ještě hodně oblíbená uzená se zelím, to bylo jeho. Takže Žofie určitě věděla, jak mu i přes žaludek dobře vyrovět. Přátelé, připomeňme ještě jednou rok 1898, tedy rok, kdy byl oficiálně Franz Ferdinand uznán zdravým a jeho pobyty a jeho rekonvalescence byly definitivně minulostí. V tomto roce 1898 se Franz Ferdinand stává oficiálně zástupcem císaře, to znamená, je takzvaně k dispozici nejvyššímu rozkazu. Jemu v tomto okamžiku 35 let. A až do své tragické smrti v Sarajevu, tedy roku 1914, bude dlouhý léta čekat na to, zda se otevře cesta k trůnu a zda dostane příležitost. Celý ty roky nebude zahálet, bude se připravovat. V zámku Horní Belvedere, tedy v bývalém zámku prince Evžena Savojského, který vidíte na obrázku, vznikne paralelní mocenský centrum k Hofburku. Vznikne tady stínová vláda s ministerským předsedou, ministrem zahraničí, ministrem války a náčelníkem generálního štábu. Vznikne tady vojenská kancelář, která bude razit a propracovávat budoucí monarchisticko-konzervativní linii. A v tomto zámku vznikne i celá řada dalších představ a konkrétních plánů na to, jakým způsobem zvelebit rakouské císařství a v rámci tohoto císařství i české země. A ty plány, přátelé, ty byly detailní, propracovaný, prostě oni byli připravení. A ten nejpřipravenější byl Franz Ferdinand. Takže po celý ty roky, kdy Franz Josef sedí na trůnu jako čím dál senilnější stařec, když to mám říct šeredně, celý ty roky je v záloze připravený mladý, dravý, dynamický chlap, který jenom čeká na to, až dostane otěže moci do rukou, ale bohužel, a to je jeho velká tragédie životní, bohužel se tohoto okamžiku nikdy nedočkal. A možná, že bohužel i pro země české, kdo ví. Pro představu. Zmiňoval jsem, že v rámci své cesty kolem světa ho velmi silně inspirovaly Spojené státy. Tak silně, že jeho představa budoucího uspořádání říše, až jí bude vládnout, vypadala například takto. Měly vzniknout takzvané Spojené státy Velkého Rakouska. Uspořádání mělo být federální, měla být posílená role centrální vlády a centrálním jazykem, pochopitelně, aby se dalo takhle rozsáhlýmu soustátí vládnout, měla být němčina. Tady jenom drobná poznámka, někdy se Franci Ferdinandovi a obecně Habsburkům vyčítá germanizace a snaha, jak si germanizovat chudáky Čechy. Nic není vzdálenější pravdě. Zavádění němčiny jako centrálního úředního jazyka nebylo nijak motivováno nacionalismem rakouským nebo německo-rakouským, ale vždy pouze jedině tím faktem, že prostě nějaký úřední jazyk, pokud vládnete mnohonárodnostní říši, mít musíte. A v tomto případě to měla být němčina. Každá korunní země
v rámci Spojených států Velkého Rakouska měla představovat autonomní stát v rámci autority Unie. A pokud jde o zahraniční politiku, Franz Ferdinand si představoval, že vznikne aliance Rakousko-Německo-Rusko, jejímž základním smyslem a posláním bude nikoli válčit, ale udržet mír. On totiž, Franz Ferdinand, to dopracoval v rámci své vojenské kariéry až na generálního inspektora armády. On velmi dobře věděl, protože armádu po mnoho let modernizoval, současně je mu připisována i velká zásluha na stavbě rakouské flotily. On financoval flotilu nových křižníků, proto ho tady vidíte v námořní uniformě. Ale chci říct, že těmito aktivitami v armádě on velmi dobře a velmi detailně poznal skutečný stav věcí. On znal situaci a věděl, že Rakousko není a nechce být ani připravený na agresivní dobyvační války. Jeho představa a jeho doktrína byla definovaná mírem, který vzniká díky strachu. V tomto smyslu se do určitý míry podobal Thatcherový, která používala jaderný odstrašení a tvrdila, že díky jadernému odstrašení nevznikne jaderný konflikt. Podobně uvažoval Franz Ferdinand. On vždycky říkal, Rakousko musí být tak silný, aby na nás nikdo nezautočil. My sami na nikoho útočit nebudeme. Takže tolik k jeho domnělému militarismu. A teď, přátelé, dovolte malý přelom. Začínáme se blížit k finále našeho povídání a k finále života Franze Ferdinanda a jeho ženy, blížit k nám všeobecně známé kapitole sarajevského atentátu. Dá se říct, že i vyšší moci dali na srozuměnou, co má přijít, protože podívejte se sami. V sobotu 27.6. 1914 při hloubení základů utrhla trhavina kus skály za zámkem Konopiště. Výbuch vymrštil kámen do oken vévodkyně Žofie a na stole rozbil obrázek s její podobiznou. Opakuju, stalo se, toto je výňatek z článku v dobovém tisku, z novin, které vyšly v tu sobotu 27. června, anebo nebo v těch dnech. A my si připomeňme, že v sobotu 27. června už je Franz Ferdinand a jeho milovaná Žofie v Sarajevu, kde se mají účastnit vojenských manévrů, ne tedy přímo v Sarajevu, ať jsme přesní, ale asi 30 kilometrů západně od Sarajeva. Tyto manévry rakouská armáda má provozovat v síle asi 20 tisíc mužů. Pro zajímavost, těchto 20 tisíc vojáků rakouské armády je vybaveno pouze slepými patronami, ale to samozřejmě srbská propaganda zapomíná zmínit. Naopak štvavou kampaní sebové rozjíždějí obrovský kolo špinění Rakušanů v souvislosti s tímhletím vojenským cvičením v Sarajevu, s těmi manévry. Ale v sobotu 27.6. 30 kilometrů od Sarajeva tyto manévry probíhají a proběhly za účasti Franze Ferdinanda a Žofie. V sobotu 27. chtěli ti dva z manévrů v Bosně odjet zpátky do Vídně, domů, dětem, ale neudělali to, protože nechtěli jaksi zklamat hostitele a nechali se umluvit, aby zůstali a aby ještě po manévrech druhý den absolvovali onu triumfální cestu Sarajevem. Jak to dopadlo, uvidíme. Byli varováni. Bylo by bývalo lepší, kdyby v sobotu odjeli. Bylo by to lepší pro ně, bylo by to lepší pro jejich děti a možná, že by to bylo lepší i pro Evropu a svět. Nicméně nestalo se. Ovšem varování byly. A jak Franz Ferdinand na varování před cestou do Sarajeva, před nedělní cestou do Sarajeva reagoval? Vaše varování je jistě oprávněné, ale nenechám se strčit pod skleněný poklop. V nebezpečí života jsme stále. Člověk musí jen důvěřovat Bohu. Odvážný člověk.
Na snímku, přátelé, vidíme Sarajevo, řeku Miljačku a Apelský nábřeží, tedy scénu, dramatu, ke kterému se schyluje. A tady, na tomto snímku, už vidíme přímo místo, kde se drama odehraje. Nároží naproti Latinskému mostu, delikatesy Morice Schindlera, místo, odkud za několik málo okamžiků vyrazí atentátník a provede atentát. Pokud jsme si připomněli místo dramatu a scénu dramatu, no tak nesmíme zapomenout taky na klíčové osoby tohoto dramatu. A těmi, přátelé, pokud jde o naše dnešní povídání, jsou tito lidé. Vlevo uniformovaný zbrojmistr Oskar Potiorek, guvernér Bosny a Hercegoviny, nekompetentní zelený mozek, člověk, který vládnul v pozici místodržícího přes rychlý popravy a soudy, tomu odpovídala taky jeho obliba. Pro nás je ale důležité proto, že přestože v sobotu umluvil France a Joffie k tomu, aby zůstali a neodjížděli do Vídně, aby nesklamali hostitele v Sarajevu a aby se zúčastnili triumfální cesty městem, přestože toto vše udělal, tak nezajistil, což bylo v jeho kompetenci, dostatečnou bezpečnost. Bezpečnost páru Potiorek trestu hodně zanedbal. Po celé trase průjezdu kolony postavil v Sarajevu pouze 120 policistů v rozestupech 200 kroků. A když byl upozorněn, že je to málo a že by měl povolat armádu, tak to odmítl, protože armáda neměla dost parádní uniformy. Takže Oskar Potiorek, zbrojmistr a guvernér Bosny a Hercegoviny, člověk, který přímo odpovídal za to, co se následně stalo. Vpravo nahoře Nedělko Čabrinovič, sazeč, přítel Gavrila Principa, člověk, který první zaútočil na kolonu, útočil bombou u Čumurijského mostu, jak ještě uvidíme. No a dole nám dobře známý Gavril Princip, bosenský Srb, emigrant v Bělehradě a gymnazista, člověk nemluvný, fanatický, vůdce Mladé Bosny, odbojové organizace, která měla úzký kontakty na Černou ruku. Černá ruka jako zastřešující organizace odboje poskytovala potom partě Gavrila Principa výzbroj, výcvik, finance a dlužno říct, že taky ciankály. Takže klíčové osoby v dramatu. No. A teď už pojďme na nádraží v Sarajevu, kam přijíždí 28. června 1914 v 9.50 vlak z Lázní Ilidža, kde byl Franz Ferdinand se Joffie ubytován v noci ze soboty na neděli, tedy po proběhlých manévrech. Ráno tohoto dne se v Ilidži pár nasnídal, absolvoval ranní mši a napsal telegram dětem. Poté sedl do vlaku a vyrazil směr Sarajevské nádraží, kam dorazili, opakují, v 9.50. Co stálo v telegramu dětem? Daří se nám s maminkou velmi dobře. Počasí je teplé a krásné. Včera jsme pořádali velký dinner. Dnes dopoledne se koná velké přijetí v Sarajevu. Odpoledne opět velký dinner a potom odjezd na Viribus Unitis. Objímám vás vroucně, úterý, táta. Bohužel, jak víme, rodiče už k dětem živí nikdy nedojeli. Takže přátelé, situace v nedělním dopolední 28. června roku 1914 je na nábřeží řeky Miljačky následující. Kolona automobilů má jet od nádraží nejprve do vojenské nemocnice, respektive do kasáren, následně má po nábřeží pokračovat k radnici, kde má proběhnout oficiální uvítání. Trasu vidíte na snímcích před sebou. Od radnice má potom kolona pokračovat s odbočkou do prava na třídu Františka Josefa a dorazit k muzeu a posléze ke Konaku, což je palác, sídlo místodržícího Potiorka. Takový jsou plány. V
V tomto nedělním dopolední stojí na nábřeží Miliačky 7 atentátníků rozestavení tak, jak vidíte na snímku. A atentátníci samozřejmě znají celou plánovanou trasu. V 10.20 Čabrinovič u Čumurijského mostu provádí první útok. Ten útok je vedený bombou a jeho následkem je několik těžce zraněných. Tím nejvážněji zraněným je součást doprovodu France Ferdinanda plukovník Merizy. Po tomto útoku kolona pokračuje dál a dojede na plánované oficiální uvítání na sarajevskou radnici. Na radnici konvoj dojede zhruba v 10.30 a probíhá tady opravdu truchlivá groteska. Starosta pár vítá, Potyorek ujišťuje, že bombový útok, který právě zažili, byl činem jednotlivce a že nic dalšího nehrozí a posléze po určitých zmatcích a nedorozuměních je tedy stanoveno, že program, ačkoliv už narušen jedním bombovým atentátem, bude s úpravami pokračovat. Jenom se ještě pojďme krátce podívat na reakci France Ferdinanda a Joffie po té, co měli za sebou a vystoupili z vozu na sarajevské radnici. Co mám z vašich řečí? Člověk přijede na návštěvu tohoto města a na uvítanou tu po něm házejí bomby, pravil Franz Ferdinand nešťastnému starostovi Sarajeva. A Joffie, kterou přesvědčovali, aby nepokračovala v cestě s manželem, ale zůstala už v úkrytu a v bezpečí radnice, pronesla. Dokud se dnes arcivévoda bude ukazovat na veřejnosti, neopustím ho. A bylo to. Na katastrofu bylo zaděláno. Přátelé, tento snímek ukazuje situaci doslova několik vteřin před atentátem. Na radnici bylo totiž rozhodnuto, že v rámci úprav programu nebude realizována původně uvažovaná trasa, konkrétně, že se nebude odbočovat vpravo na třídu císaře France Josefa a nepojede se k muzeu a Konaku, nýbrž, že od radnice kolona pojede přímo do posádkové nemocnice navštívit těžce zraněného plukovníka Meliziho, který utrpěl zranění při zmíněném bombovém útoku nedělka Čabrinoviče. Kolona sedmi vozů odjíždí od sarajevské radnice a má pokračovat naznačenou trasou. Vůz arcivévody je v koloně sedmi aut třetí. Protože ale na radnici byl zmatek a informace nebyly předány tak, jak měly být předány, tak řidiči prvních dvou automobilů drží původně domluvenou trasu a odbočují doprava kolem nároží Morise Schindlera a jeho delikates na třídu Františka Josefa. Vidíte, že tady už má ten řidič tohoto vozu, který je na snímku nasazeno k odbočení doprava, to znamená k tomu chybnému manévru. Auto, který veze následníka a Joffie, jak jsem zmínil, je třetí v koloně, odbočuje chybně doprava za prvními dvěma. Na zadním sedadle sedí arcivévodkyně, její manžel Franz Ferdinand a Oskar Potyorek jako hostitel. Na předních sedadlech sedí Leopold Lojka jako řidič a hrabě Harach, kterému patří vůz i s řidičem, tedy Leopoldem Lojkou, který je u Haracha ve službách. Takže jsme na Latinském mostě, jsme v čase 10.45, jsme v situaci, kdy první vozy místo toho, aby jeli rovně, odbočili doprava kolem nároží, kde je podnik Morise Schindlera a jsme těsně pár vteřin předtím, než Gavril Princip, který sedí otřesen po tom, co viděl bombový útok nedělka Čabrinoviče v podniku Morise Schindlera a dopíjí pravděpodobně dvojku vína. Takže dojde k tomu, že také arcivévodův vůz zabočí chybně doprava. Řidič si ale uvědomí, respektive Potyorek si uvědomí, že odbočili chybně a zvolá na řidiče Lojku, pro boha, měl jste jet rovně. Lojka udělá hrubou chybu, zastaví a začne řadit zpátečku, aby vycouval a vrátil se na původně domluvený směr.
v okamžiku, kdy automobil stojí před, na tom nároží před podnikem Morice Schindlera, vychází Gavril Princip na ulici a je v šoku. Arcivé voda je přímo před ním, se žofií. Princip má několik vteřin na reakci, nejdřív uvažuje o tom, že hodí bombu, následně se rozhoduje, že použije pistoli, vytáhne revolver a míří, nebo vytáhne zbraň a míří zhruba ze dvou, nebo respektive bez míření zhruba ze dvou metrů dvakrát vystřelí. A přátelé, jakoby se to, co se stalo, prostě stát mělo, jak se historici vzácně shodují, kdyby na místě v tomto okamžiku byl profesionální atentátník, pravděpodobně by neodvedl lepší práci, než tenhle ten vyukaný a vystrašený mladý člověk s pitomělej srbskou propagandou. Vystřelí, jak říkám znovu, bez míření a poslouchejte. První střela zasáhne neomylně břišní aortu, pravděpodobně těhotné Žofie Chodkové. Druhá střela protrhne krční tepnu arcivé vody France Ferdinanda. Ani jedno ze zranění z těch zranění není slučitelný se životem a opakuju, pokud by tuto práci odváděl profesionální atentátník, nemohl by ji odvést lépe. Někdo z historiků správně tvrdil, první světová válka se stát chtěla a proto se stala. A tohle se zdá být nejpádnějším důkazem tohoto tvrzení. Ještě korektně zmiňme, že v detailech, v úplných absolutních detailech dodnes sarajevský atentát není uspokojivě vysvětlený, když základní děje jsou samozřejmě zřejmé, ale drobný detaily pořád v průběhu toho atentátu ještě čekají na dovysvětlení a možná se ho ani nikdy nedočkají. Tento snímek jenom pro zajímavost, to je vlastně zmenšená a poměrně zdařilá rekonstrukce situace před podnikem Morice Schindlera v okamžiku, kdy první vozy kolony chybně zabočily a nedržely opravený směr cesty. Vražednou zbraní. Skutečnou vražednou zbraní, kterou vidíte před sebou, byla pistole Browning 9 mm model 1910. A jestliže budeme pokračovat v té naznačené časové řadě, tak nedělního dopoledne 28. června 1914 v 11 hodin přijíždí kolona do Konaku s oběma smrtelně zraněnými Žofí i Francem Ferdinandem, je povolán arcibiskup, ale v 11 hodin jsou už oba po smrti a arcibiskup nemá komu udělit poslední pomazání. Jestliže tedy před necelou hodinou nebo před hodinou vystoupili ti dva z vlaku na nádraží v Sarajevu, tak za několik desítek minut poté jsou oba dva po smrti šokujícím způsobem a malér, abych tak řekl, je na světě. Připomeňme ještě osobnost Leopolda Lojky, tedy člověka, šoféra, o kterém se potom říkalo, že zavinil světovou válku, i když rozhodně chyba nebyla, nebo respektive Lojka nebyl tím, kdo měl na tragédii největší podíl. Leopold Lojka byl rodák z Telče, kde byl řezníkem a na vojně padl do oka hraběti Harachovi při jedné příležitosti, kdy se splašil koňský povoz a Lojka velmi statečně ty koně uklidnil, skrotil a zabránil neštěstí. To hraběte Haracha zaujalo natolik, že z Leopolda Lojky učinil svého osobního řidiče. Neštěstí situace v Sarajevu spočívalo v tom, že hrabě Harach zapůjčil na reprezentaci, na tu reprezentační cestu Sarajevem Franci Ferdinandovi a Žofii svoje auto, kabriolet Graf und Stift, který vidíte na snímku, ale současně s tím autem zapůjčil i svého řidiče. A to byla hrubá chyba, protože Franz Ferdinand měl svého vlastního řidiče, jmenoval se Tomáš Dvouletý, byl to profesionál a co hlavně, měl už v těch časech bezpečnostní výcvik.
Tomáš Dvouletý, pokud by seděl v daném okamžiku za volantem, tak by nikdy nezastavil, kdyby na něj Potiorek zezadu řval, měl stejet rovně. Naopak, přidal by plyn, protože věděl, co má dělat. To, že Lojka zastavil, poslechnul ten příkaz a začal řadit zpátečku, to byl ten moment, který umožnil Principovi, aby vystřelil, aby vlastně opakovaně střílel a způsobil to, co způsobil. Takže to je takový drobný zajímavý detail. Kdyby byl tenkrát za volantem řidič Arcivé vody s profesionálním bezpečnostním výcvikem, pravděpodobně by se situace a tím pádem historie odvíjela jinak. Co následovalo, přátelé? Tím prvním, kdo útočil, jak už víme, bombou u Čumurijského mostu, byl Nedělko Čabrinovič. Ten následně skáče do Miliačky, pokouší se spáchat sebevraždu Ciankáli, to ovšem rozsype do řeky a část vyzvrátí. Následně je lapen a linčován davem a posléze zatčen. Tu situaci vidíte na horním snímku. Podobně se po střelbě vede Gavrilu Principovi, to znamená je linčován davem a zatčen. Vlevo dole vidíte situaci v Sarajevu toho nedělního odpoledne, kdy okamžitě na atentát reaguje obyvatelstvo Sarajeva tím, že spustí masivní pogromy na Srby a Židy. A vpravo, na tom snímku dole vpravo, vidíte potom situaci z října téhož roku v Sarajevu, kdy jsou obvinění vedeni k sarajevskému soudu. To spiknutí bylo pochopitelně mnohem rozsáhlejší. Těch osob, které vstoupily do tohoto dění na straně atentátníků, bylo mnohem víc. My jsme jmenovali jenom ty hlavní, pro náš příběh zajímavý. Ale celkem, přátelé, v této kauze padlo 26 rozsudků, 3 plnoletí pachatelé byli oběšeni a Princip s Čabrinovičem jako nezletilí dostali shodně po 20 letech v Terezíně. Čabrinovič zemřel v roce 1916 na tuberkulózu a Princip v roce 1918 po pokusu o sebevraždu. Po předchozím pokusu o sebevraždu. Současně ještě zmiňme fakt, že v Srbsku jsou dodnes národními hrdiny. A přátelé, jestliže k atentátu došlo v neděli 28. června 1914, potom v pondělí 29. června je pár přepraven ze Sarajeva do Vídně. V pátek téhož týdne, potom v Hradní kapli Hofburgu, na pár hodin je pár vystaven, to je 3. července. A zmiňme v té souvislosti, že hraběnka Chodková i ve smrti musela mít rakev o několik centimetrů níže než Franz Ferdinand, což z tohoto snímku není úplně vidět, ale bylo to tak. To znamená, i ve smrti byl poskytnut pouhý dvorský pohřeb druhé třídy, protože pár byl jaksi zatížen tím mezaliančním sňatkem. Takže v pondělí, v neděli v Sarajevu proběhl atentát, v pondělí byli ti dva přepraveni do Vídně, v pátek vystaveni na pár hodin v Hradní kapli Hofburku, ten snímek tady před sebou máme, a o den později, tedy v sobotu, byli převezeni do Arnstettenu. Na úvod jsem říkal, aby jsme si sídlo, jedno ze sídel rodiny, zámek Arnstetten, dobře zapamatovali, protože se k němu vrátíme. Takže v sobotu 4. července byli převezeni do Arnstettenu a společně uloženi do rodinné hrobky, kterou dal pod svým zámečkem vybudovat Franz Ferdinand v roce 1909, neboť si dobře uvědomoval, že v případě mezaliančního sňatku nebude moct s Joffí spočinout společně v rodinné hrobce u kapucínů. Přátelé, a tímto smutným okamžikem, nebo tím smutným rozloučením s těmi dvěma, Francem Ferdinandem a Joffí Chodkovou, bychom mohli dnešní povídání skončit. Ale jestli dovolíte, já bych ještě pár obrázků přidal. Dáma, kterou vidíte vlevo, věřte nevěřte, je kněžna Anita von Hohenberg. Je to pravnučka France Ferdinanda.
a vnučka arcivévody Maxe, syna France Ferdinanda a Žofie, právníka, který ho vidíte vpravo s malou Anitou v náručí. Anita von Hohenberg je od roku 83 majitelkou zámku Arctetten. Je to pravnučka France Ferdinanda, opatrovatelka jeho odkazu a autorka nádherné knihy, kterou mají na Arctettenu na prodej, a to i v českém jazyce, která se jmenuje Můj pradědeček František Ferdinand. Takže vidíte, že příběh zdaleka nekončí. A přátelé, pokud máte tyhle ty věci rádi, tak vám návštěvu zámku Arctetten můžu jenom doporučit. Je to nádherné místo, který je přímo spjatý s rodinou. Rodina ten zámek dodnes obývá. Dovolí vám projít se zahradou, pohoupat se na houpačce, dělejte si, co chcete, jenom se prostě chovejte slušně. Není tam moc lidí, protože problematika France Ferdinanda dneska úplně netáhne, dneska táhnou jiný problematiky, takže to může být i docela příjemný pro lidi, kteří nevyhledávají příliš narvaných prostor. Arctetten prošel rekonstrukcí, takhle nádherně romanticky to tam dneska vypadá, je to opravdu nádherný výlet. Nehledě na to, že uvnitř zámku je péčí paní Anity zřízena drobná expozice, kde jsou nesmírně zajímavé fotografie rodinný Habsburků, kde jsou dětské hračky, Žofinky, Maxe a Ernsta, ty vidíte vlevo. A je tam prostě spousta zajímavých artefaktů a věcí k vidění, nehledě na to, že celá ta expozice je prostě udělaná s láskou a nesmírnou laskavostí. Měli bychom ještě připomenout osud vlastně prvních sirotků světové války, tedy potomků France Ferdinanda a kněžny Žofie Chodkové. Vězte, přátelé, že v době atentátu bylo nejstarší Žofince 13, Maxovi bylo 12 a Ernstovi bylo 10. Žofinka uprostřed, to je jasný, Max je vlevo, budoucí právník, Ernst je vpravo, budoucí lesní inženýr. Válku děti přečkali ještě relativně v klidu, v péči poručníků na zámcích Konopiště a Chlum. Ovšem v roce 1919 přijalo demokratické Československo takzvaný Lex Hohenberg. Tím zákonem byli dědicové obrovského majetku, tedy oba synové, Max a Ernst, vyděděni, majetek byl vyvlastněn a oba kluci museli opustit zemi. Žofie se provdala za hraběte Nostic Reňka, zůstala ještě v Čechách, odkud byla odsunuta potom v roce 1945 v rámci odsunu a všichni tři sourozenci dožili v Rakousku. Takže takové byly osudy těchto milejch, vychovaných a hodných dětí a rozhodně si Československo nemůže dát jaksi za rámeček svůj postup v rámci jurisdikce a Lex Hohenberg v roce 1919. No, a jsme znova v Arctettenu, protože součástí toho zámeckého komplexu je i farní kostel a už jsme zmiňovali, že pod farním kostelem dal arcivévoda v roce 1909 zbudovat rodinnou hrobku, protože chtěl ležet s Žofí vedle sebe a věděl, že u kapucínů to rozhodně nepůjde vzhledem k tomu nerovnorodému postavení Žofie. Dneska, přátelé, pokud do Arctettenu přijedete, tak si na recepci vyzvednete klíč a vstoupíte, budete mít jen trochu štěstí, úplně sami do hrobky, kde dneska už neleží jen Franz Ferdinand a Žofie, ale leží tam také děti a vnoučata. Je to pietní, tichý a nádherný místo. Loučíme se s Francem Ferdinandem a Žofií tímto snímkem. To jsou jejich náhrobky, jak vidíte, leží v Arctettenu v klidu, pospolu, po boku a na náhrobcích mají písmena alfa a omega. On má alfu a na omegu, symbol začátku a konce.
A já se s váma úplně rozloučím, přátelé, touhletou plaketou, která je k vidění taky v Artstetenu a která je nesmírně dojemná a domnívám se, že krásně zobrazuje skutečný city arcivévody France Ferdinanda, city arcivévodkyně Žofie. A tím, vážení a milí, pro dnešek končím. Když to zrekapituluju, na začátku jsem měl ambici přesvědčit vás o tom, že Franz Ferdinand nebyl takovej morous a válečník a militantní pitomec, jak si o něm mnozí Čechové myslí. Pakliže se mi to podařilo, nebo pakliže jsem aspoň nalomil tohle vaše přesvědčení, tak jsme dneska s Francem Ferdinandem, jeho milou Žofií a jeho rodinou nestráceli čas zbytečně. Dámy a pánové, mnohokrát vám děkuju za přízeň, mnohokrát vám děkuju za pozornost, mnohokrát děkuju Hradecký knihovně a těším se někdy v budoucnu zase na shledanou. Mějte se krásně.